Stanislas de Geta, Hatkeneze 2. Pokračování kapitoly o 13. tarotovém klíči Smrt. Mojžíš, který tato tajemství dobře znal, je zastřel trojnásobným závojem. Nyní bude čtenáři, který nás pozorně sledoval, úplně jasné ono zpočátku záhadné místo, kterým autor Poslání židů komentuje jejich veliký hieroglyf a které vzbudilo zvědavost všech vášnivých milovníků tajných věd. Jedná se o služebnici Lienu a její ezoterní potomstvo. Saint Eve praví, Zelfa, služebnice Lie, znamená zející dutinu, otvor hlubiny, rozevření propasti, hlas ticha, zásvit temnot, touhu prázdnoty. Ona je okrškem stínového kuželu země, ona je královnou hrůzy, která se však jednou bude usmívat. Má dva syny, jako Ráchel, její antitéza. První je Gad, vejití, vtrhnutí, brána a dostřel, úžina a širé moře, záliv a pád do propasti. Druhý, dno nebo vrchol kuželu, je Aiher, práh mistrovství, podnož, apoteóza, piedestal panující vůle, nebeské vyjití oslavené duše z bran druhé smrti, apoteózní vchod do Akáše. V eleuzinských a isidiných mystériích byl tento východ nazýván okřídlenou korunou. Tento obraz pohrobního exodu a jeho proměn, který i hned dokončíme, je již tak dostatečně načrtnut, že může plně vysvětlit onen zvláštní obřad, jehož zdůvodnění jsme slíbili podat. Nyní k tomu stačí několik řádek. Co znamená luna v hermetické kabale? Jaký kov evolvovaný jejím přímým vlivem představuje v alchymii její známý hieroglyf? I nejméně pokročilý odpoví bez váhání stříbro. Neučila Geberova škola, že kondenzací měsíčních paprsků se plodí stříbrný květ, tato spagyrická královna, právě tak jako z konvergence slunečních paprsků vyklíčí zlato, tento král kovů. Právě tak je zřejmá analogická souvislost kladiva. V okultní liturgii rovněž jako v obřadné magii, neboť toto dvojí je jedno, bude stříbrné kladivo symbolem tajemné síly luny, tíživé, stlačující, trtící. Nyní je čas, abychom pověděli těm, kteří to sami neuhodli, že selénická působnost se neprojevuje pouze na obyvatelích stínového kuželu, neboť ji lze pociťovat na mrtvých již dříve, nežli se tam dostali. Totiž luna, šiřitelka Herebutoje, která vězní duši v mrtvém těle, pokud tato neodstranila všechny heterogenní molekuly, které má pekelná hvězda v moci, a to i za dne, neboť ona vykonává tlak na veškerou pseudopsychickou podstatu, koagulaci hustých fluidů pozemského astrálu. Pas nad to v druhém aktu dramatu pohrobní agónie, když odtělesněná bytost zůstává připoutána k mrtvole řetězem ponižující solidarity, tu vliv luny prodlužuje toto násilné spojení. Luna vysílá krátce sílu, která svírá a poutá astrální formy na materiální pláni, na rozdíl od slunce, jehož působení osvobozuje a přitahuje spiritualizované bytosti ke království čistého éteru. Nyní je již jasný okultní význam obřadu užívaného u úmrtního lože papežů. Jde o to zjistit, zda tělo vznešeného neboštíka vykazuje ony podmínky, kterých je třeba, aby taumaturgický pokus opětného přivedení k životu poskytoval nějakou naději na úspěch. Všechny podrobnosti tohoto obřadu vedou k myšlence, že neboštík se dosud nepokládá za definitivně mrtvého. Papežová hlava je pokryta závojem bílé barvy, symbolické lunární barvy. Kardinál Camerlengo je oděn fialovým šatem. Je to znamení provizorního smutku mírněného nadějí. Slova, která pronáší kardinál po nezdařeném pokusu, jsou tak jasná, že není třeba je zdůrazňovat. Kdyby však někdo chtěl spatřovat v tomto obřadu ještě za našich dnů mechanicky vykonávaném pouhou formalitu rovnající se návštěvě městského lékaře za účelem udělení povolení k inhumaci, připustili bychom, že je to zajisté mínění mnohých současných vykladačů a ostýcháme se to napsat i samotného kardinála Camerlenga. Ovšem, abychom připustili, že to jedině bylo úmyslem původců tohoto velmi starého ritu, toho jsme daleci.
V tomto případě by byl spíše lékař povolán ke konstatování, jež zajisté náleží odborníkovi. Přiložení žhavého tělesa na chodidlo by snad bylo lepším kritériem než trojmírné poklepání na hlavu stříbrným kladivem. Proč stříbrným? Neradi bychom, a můžeme dodat, styděli bychom se přetřásat dále tuto tézi. Zmiňujeme se o ní jen mimochodem, poněvadž ji před námi zcela vážně zastával jistý vzdělaný a upřímný kněz. Trojí zaklepání spojené s trojím voláním, které je zdůrazňuje, je přímo evokací duše zemřelého, kterou zaklíná kněžský taumaturg, aby dala znamení, když by pokus vzkříšení poskytoval jakousi naději zdaru. 3 je svátostné číslo slova, vzkříšení a života. Komorníci a přátelé, úctivě oddaní papežově osobě, byli podle všeho negativními živly k improvizování magického řetězu, v němž vystupoval kardinál Camerlengo jako povaha pozitivní. Na jedné straně církevní taumaturg podával zesnulému lano fluidů a spojených vůlí, čímž mu poskytoval pomocnou nervovou sílu, aby se mohl znovu ujmout otěží organismu. Na druhé straně kabalistický vztah mezi znamením a věcí naznačenou propůjčoval trojímu volání jménem svrchovanou působnost, zatímco týž zákon zdvojnásoboval a, abych tak řekl, do jednoho bodu koncentroval podmaňující a poutající sílu luny, symbolizovanou stříbrným kladivem. A právě dočasné paralyzování snahy odcházející duše, akumulování herebického vlivu o maximální intenzitě na tuto duši, zmnohonásobňovalo a dynamizovalo souhlasnou taumaturgickou vůli a veto jeho zakazujícího slova. V tom případě, když se dosud poutaná duše nerada vzdávala své klamné osobnosti, měl obřad stříbrného kladiva přerušit vyznání ve zpovědnici propasti. Jestliže nějaké znamení, svalový pohyb, mrtvoly nebo údery nebo něco jiného projevilo přítomnost vznešené duše a předpovědělo její možný návrat, pak kardinál zajisté užil některého prostředku rezurekcionismu, které byly psány apoštolům a prvním adeptům křesťanského náboženství a na něž jsme již výše upozorňovali. Naproti tomu, jestliže se ceremonie minula s účinkem, zbývala ještě možnost, aby ji kněží prohlásili za zbožný zvyk nebo předstírali, že v ní spatřují pouhou formalitu slavnostního konstatování smrti. Poznamenejme ještě, abychom již byli hotovi s tímto podivuhodně význačným obřadem, že údery jsou klepány na temeno hlavy, poněvadž zde právě, trochu dole za lebečním švem, dírou brahmovou, říkali indičtí mistři, se odehrává při smrti desimilace a exodus. Kdybychom však chtěli užít stříbrného kladiva k tomu, abychom přivodili procitnutí média nebo adepta, který je v katalepsii při bilokaci, museli bychom takto působit na krajinu srdeční a na krajinu velkého sympatiku, poněvadž při tomto nebezpečném pokusu se exteriorizují značné fluidické agregáty ve výši těchto orgánů. V těchto případech již letargie nepůsobí stlačující vliv vzbuzený užitím stříbrného kladiva tak jako na úmrtním loži. Tento vliv totiž zkracuje sympatické pouto a tím podporuje návrat astrálního těla. Je zřejmé, že mezi stavem pohrobním a stavem, který plyne z projekce tělesného dvojníka, se naskýtají podstatné rozdíly nejen co do vztahu, které váží duši k její fyzické schránce, nýbrž také co do způsobu rozložení, jakož i vzhledem k otvorům, jimiž tento jev prochází. Mák ve stavu bilokace k sobě může přitáhnout nervovou sílu svého organismu prostřednictvím onoho řetězu, který je napjat mezi ním a organismem, kdežto duše v očistci, která vyčerpala své dynamické zásoby průběhem své dvojí agónie, pozemské a záhrobní, kterou právě podstoupila, musí spoléhat jenom na jiné, chce-li obnovit zásobu sil, které nezbytně potřebuje, aby mohla vítězně vyjít ze zkoušek očistce. Někdy, jak jsme již řekli, se jí může takový podpor dostat od goetů zlých kruhů, kteří ji chtějí získat pro sebe a draze si od ní dají zaplatit dočasnou výpomoc. Ale tato nástraha je dost řídká a může být zmařena. Zpravidla pochází toto dobrodění z chvalitebného zdroje, zakračuje zde zákon lidské solidarity.
Slíbili jsme, jak si čtenář pamatuje, že se ještě vrátíme k tomuto úctyhodnému tajemství lásky a pohrobní dobročinnosti, neboť právě v hodině největší beznaděje pociťuje duše sklíčená zkouškou přesahující její síly, že není sama a obdrží záruku nejněžnější péče. Poznámky k předcházejícímu textu. Když smrt stihne člověka v noci, pak působení luny na mrtvolu počne s větší intenzitou. A podaří-li se duši rozlomit svá pouta před východem slunce, pak již zcela došla na Proserpínino pole, kde ji očekává druhá smrt. Snad proto je papežovo roucho bílé, aby bylo zřejmé, že náměstek Krista je jeho odrazem a odleskem na temné zemi, jako je luna nočním obrazem slunce a její bílá zář je bledým odleskem blahoslavené hvězdy. Konec poznámek. Ale odkud přichází odtělesněné duši tato pomoc? Ze země i z nebes, z bolesti příbuzných pozemských a ze soucitu, či lépe řečeno z lásky nebeských rodičů. Ještě ani nepočal očistec duše v Hekatině propasti a již je ohlášen její příchod do zářivé Antichtony a ustanoveno jí místo. Ať čtenář uvažuje o této teorii, třeba by se zdála být bizarní, a nebude ji snad pak pokládat ani za nelogickou, ani za nepravděpodobnou. Rodina je opravdovou skutečností jak na zemi, tak i na pláně subjektivní. Když se dítě inkarnuje na tomto světě, kdo může říci, že kroužek příbuzných neoplakává na nebi úmrtí duše? Ještě jedna hvězda, která letí a mizí. Avšak tato duše, která se má zrodit, ztrácejíc rodinu na světě empirejského života, nalézá jinou na světě života tělesného. Otevřená náruč tu již bude očekávat anděla na konci jeho pádu, nevýslovná pečlivost nad ním nyní bude bdít. Rodiče jej ponenáhlu naučili, jak má užívat své tělo, tuto temnou hmotu, v níž bylo právě pohlceno a uhaslo jeho světlo. Avšak jejíž orgány budou sloužit k tomu, aby poznal, vyzkoumal tento podivný svět, na nějž se stoupil. Tak také zajisté novorozenec aromálního života nalezne rodinu, která bude ochotna přijmout jej na druhém břehu chmurné řeky, něžné rodiče, kteří jej zasvětí do tajemství nového života. Bude se tato nebeská rodina skládat z těch, že individuí jako pozemská a obráceně? Jsou ti to starší, kteří přijali neofita nebeského života doslova jeho předky? Chceme říci příslušníky téže pozemské rodiny, kteří zemřeli před ním? To je jiná otázka a vše, co o tom můžeme říci, je to, že by bylo velmi útěšné to předpokládat. Při zkoumání této hypotézy se nám ostatně naskýtá příležitost, abychom učinili poznámku, na níž jsme až dosud zapomněli, že totiž na této zemi známe nejčastěji pouze nepravou osobnost člověka. Osobnost, kterou odloží ve hrůzách smrti a druhé smrti a která je zasvěcena víceméně rychlé záhubě společně nebo paralelně s astrálním tělem, které je také pomíjející. Pravá bytnost, trvalá individualita, zkrátka duše se obyčejně nevyznačuje takovou známkou originality nebo zvláštnosti, aby vzbuzovala, poutala naši pozornost. Pravá bytnost nám úplně uniká. U velké většiny lidí je nám stále nápadný jejich vtip, jakož i vnější chování, nenucenost nebo bázlivost, způsob žití, vyjadřování se, chůze. K tomu připojte jednotlivosti charakteru, dobrou nebo špatnou náladu, drobné mánie, pitoreskní nebo směšné slabosti. A konečně všechny ty věci, jejichž souhrn tvoří celek, který nám představuje pana toho a toho. To je to, co tvoří naši pozemskou osobnost. Nuže všechny tyto v našich očích charakteristické vlastnosti osoby, kterou pokládáme za známou, právě to, že jsme je uznali, všechny ty vlastnosti, zakázané zboží v našem nesmrtelném zavazadle, nesmí vejít do druhé atmosféry planety, jejímž produktem jsou. Zůstanou ovšem ve vlastnictví zemřelého, pokud ten zůstane ve stavu elementára. Jakmile však skutečná bytost bude zbavena pout a poznese se k novému způsobu žití, pak všechny tyto věci, neoddělitelné od nepravé animické podstaty, zůstanou v zajetí pozemského astrálu. Konečně je k sobě přitáhne stín, či právě se rozpadávající fluidická slupka,
a zachytí jejich odlesk ve svém zasínajícím světle, aby ještě nějaký čas zachoval jejich neurčitou stopu. Tudíž evokují-li obyvatelé této země lidského elementára, nebo podaří-li se jim reagovat na prázdný stín, který je jen svlečeným šatem, zbytkem, struskou, bude se v obou těchto příkladech manifestovat pozemská osobnost dokonalá nebo nedokonalá, ta, kterou jsme znali. Důsledek toho je, že většina lidí, kteří zde na zemi žili v nejvyšší důvěrnosti, se setkají v Antichtoně, aniž by se nějak poznali, poněvadž rysy jejich podobnosti zmizí zároveň s památkou toho všeho, co neutkvělo v čistém intelektu nebo v nejznešenějších citech duše. Stěží několik málo lidí se bude moci na nebesích shledat tak, jak se kdysi znali, totiž ti, kdo se již za svého fyzického života manifestovali již zde na zemi sobě navzájem nejvznešenějšími atributy inteligence a citu, rozníceni láskou k bližnímu vnitřním spirituálním životem. Tato výjimečná schopnost opětného poznání se na onom světě se tedy stane aristokratickým privilegiem duší. Bude odměnou nejčistších intelektuálních zbratření, vysoce nezištných nákloností, naprostého sebeobětování a krásné a svaté lásky, poněvadž je psáno, láska je mocnější než smrt. Ale obyčejní lidé, potkají-li se na nebesích, nebudou mít o sobě ani tušení. Nanejvýš budou mít neurčitý pocit, že už se viděli, ten, jako i my, míváme v blízkosti jistých osob, které se na první pohled zdají přímo vzbuzovat naše přátelství nebo v nás vzbuzují plachost a náhlé antipatie. A to bude vše. Tím je řečeno, že i když předpokládáme, že se pozemští praotcové stanou našimi antichtonickými rodiči, přece by tato identita byla málo významná pro velkou většinu lidí, protože by nám pravděpodobně nebylo dáno ani je poznat, ani od nich být poznán. Ale ať je tomu jakkoliv, úctyhodná tradice nás učí, že tito praotcové, hned jak se individuum rozžehná se světem, již jsou pozorni, již nad ním bdí zblízka i zdáli a přicházejí mu na pomoc v zápase, který má podstoupit. Ale i kdyby se ho dotýkali, nově zemřelý by je neviděl právě tak, jako novorozenec dosud nevidí lékaře, který pomáhá při porodu nebo přetíná pupeční šňůru, jež poutá dítě k matce. Teprve v té míře, jak se její vlastní orgány vyvíjejí, nabývá pohrobní psícha vědomosti o onom subtilním světě, který ji obklopuje. Nicméně závažný rozdíl lze tušit mezi nově zrozeným a nově zemřelým. Duše novorozence je, abych tak řekl, nepopsaná blána. Alespoň karmická písmena, psaná jakoby sympatickým inkoustem, se objeví teprve později působením časných reagencí, kdežto nově zemřelému je třeba jeho pozemského vědomí a jeho vůle má-li obstát při zkoušce, která ho čeká. Teprve když druhá smrt byla dokonána a astrální tělo svlečeno, pak teprve lidská bytost před svým přijetím do Antichtony ztrácí vědomí ve vodě Lethé. Křest nového života a absoluce starého. Ale je-li dovoleno předvídat přijetí, jehož se dostane od tělesněné bytosti na prahu aromálního života, jakož i ochranný vliv, z něhož snad bude těžit, aniž by o tom věděla, může a musí také z tohoto světa vycházet rozhodně účinná a víceméně rychle osvobozující pomoc. Všichni teokratové to pochopili a všechna náboženství slaví, upravují a posvěcují ve svých smutečných obřadech a ve svém kultu mrtvých vysílání této blahodárné pomoci. Jakou posilou jsou modlitby, symboly a náboženské obřady umírajícímu a pak zemřelému, to nevědí ani ti, který mocný a vznešený instinkt pudí, třeba byli indiferentními, skeptiky, ano i ateisty, aby prokázali úctu zesnulým. Vidíme je, jak s patrným porušením svých zvyklostí a pod záminkou pohřbu nebo smutečního obřadu se znovu hrnou do chrámů, které již dávno opustili. Starý návyk, řeknou si, a oběť přinesená slušnosti. Ale jaký tajný vliv je nutí, aby se podrobili rozmaru návyku, ohledům konvencí, z nichž se dovedou za jiných okolností bez rozpaků vymanit? Uvažovali o tom? Smuteční obřad je důmyslnou orchestrací bolesti přátel a příbuzných, která vyznívá v koncert hlasitých stonů a tichých vzdechů.
Ve 12. kapitole jsme vyložili ezoterismus jistých vášní, zejména neodůvodněného strachu a sadického instinktu, nechávajíce zároveň tušit prozřetelnostní úlohu slz prolitých nad rakví. Každá intenzivní vášeň duše se projevuje při svém paroxismu vzdáním se nevědomé vůle v řízení života. Tehdy, jakmile povolí svírající pouta okultního organismu, uniká proudem z nádrže volní nervové síly tato vzácná tekutina. Život na tom stupni dokonalosti, jehož dosah u člověka není tedy rozšířen bez přirozeného určení nebo bez prostředního upotřebení. Tolik samostatných nebo cizopasných bytostí po něm nenasytně dychtí. Životem magický to nápoj propůjčuje dokonce zdání nesmrtelnosti o něm nestálým lemurům, kteří zalitňují nimbus a jsou jen rouháním příštího slova, lží soucnosti, která je hotova sama sebe klamat. Tím spíše bude tento elixír posilou o něm bytostem, které nejsou tak nízké a stojí na význačném stupni evolučního žebříku. Fluidická hemoragie pasionálního původu se nejčastěji obrací ve prospěch elementárů, jako v případě nerozumného strachu, nebo slouží k výživě larev, jako v případě žárlivosti. Ale aby využitkoval ony hrůzy beznaděje, které bývají důsledkem ztráty milované bytosti, zakročuje prozřetelnostní zákon a vyhražuje tento oživující proud ve prospěch zemřelého. A ona dynamická podpora, o níž jsme již mluvili, která posiluje duši v očistci v nejkrutější záhrobní zkoušce, poslední tribut země dítěti, které z ní právě prchá, není jiného původu. Tážete-li se, jaký interkosmický dopravní prostředek se hodí k přenášení této síly takto uvolněné, tážete-li se, jaký kanál ji pojme do svých hrází a povede ji až k neboštíkovi, který z ní bude být, odpovíme. Je to ona sympatická a tajná afinita, která pojí všechny květy z té žemízy. Afinita je tak reální, že, abychom pravdu řekli, ona jediná dovede vysvětlit velmi podivný a častý zjev hromadných úmrtí, který zaráží učence. Naivnost lidu však pochopila jeho okultní smysl a vyjádřila a posvětila jej rčením mrtví se volají. Poznámka. Dobře víme, že vůle individua, vědomá, působí-li ve sféře inteligence nebo rozumu, již není, působí-li v mezích pasionální psychy nebo v oboru jejího instinktu. A mocnost, která rozkazuje astrálnímu tělu a skrze ně gangliovému systému a jeho zásobám nervové síly, to je nevědomá vůle, to jest vůle, která v nás chce, aniž bychom se byli vědomi tohoto chtění, a přestává v nás chtít, aniž bychom dovedli nechtít. Umění osvětlit tuto temnou část vůle tvoří jedno z nejhlubších arkán magie. Pověděli jsme o něm něco, avšak diskrétními slovy, v kapitole 11 tohoto díla. Konec poznámky. Je něco častějšího a zároveň dojemnějšího, než když vidíme rodinu, jak vzkvétá 20 i více let, chráněna nejen před katastrofou, nýbrž i před sebe menší nepřízní osudu a vzrůstá narozeními, aniž by se umenšovala úmrtími, aniž by při každoročním sčítání jediný z jejich členů scházel. Konečně po dlouhém zápase jeden z nich podlehne a bývá to nejčastěji dět. Tak jako dub pod sekerou dlouho udatně vzdoroval návalům neduhu, který ho konečně zdolá, i padne. A přízrak smrti se již nepřestává vznášet nad rodinným krbem a v několika měsících jedna za druhou tolik rakví se řadí k sobě v hrobce, kolik kolébek přibývalo v příbytku. Mnohdy stihne nákaza i vedlejší větve. Řekl bys, že neviditelný řetěz sepěl všechny tyto příbuzné a že jeden z nich, propadnuv se, strhl za sebou všechny ostatní. Je až příliš pravdivé, že tento řetěz existuje. Lid při volbě svého mínění vybírá raději méně složité i má za to, že první odcházející dal ostatním znamením, aby ho následovali. Mrtví se volají. Oba tyto pojmy, rodinná solidarita a dynamická převratitelnost pojící inkarnované s těmi, kteří právě unikli z vězení těla, byly dokonale známy a prakticky využity v chrámech antické moudrosti.
Na těchto okultních základech byla vystavěna na všech stranách monumentální stavba potvrzení nesmrtelného života ve smrti samé, zaslíbení šťastné věčnosti v čase. Bylo to náboženství pohřebiště, tak slavné v Egyptě a v Asýrii, kult předků, dosud tak silný v celém Dálném východě, který dali v minulém století dominikánští misionáři proskribovat římskou církví jako bezbožný a pověrečný. Obratnější misionáři Ježíšovy společnosti od dávných dob již trpěli tento ceremoniál u svých katechumenů. Takže Číňané, pro něž je tento kult předků vším, řízením těchto otců, hojně přijímali víru v Krista, v němž se domnívali spatřovat nového Buddhu. Avšak bratří kazatelé, žárlící na úspěch svých světských soků, objednali v Římě odsuzující bulu proti tomuto jezuitskému postupu. Zdroj obrácení na víru náhle vyschl a od toho dne je veta po katolicismu na Dálném východě. Poznámka. Tento spor mezi spirituálními dědici svatého Dominika a svatého Ignáce z Loyoli trvá již 100 let. Papež Benedikt XIV. Vyslovil v minulém století definitivní odstoupení jezuitské metody v Číně. Konec poznámky. Dnes, kdy zjevné nepřátelství mezi vědou a vírou způsobilo, zdá se, jakoby rozkol v nedílné pravdě, který se jeví v antimonii dvou kontradiktorických aspektů, je nesnadné poznat, jak dalece se kdysi v podzemních svatyních ezoterismu prováděla přísná vědecká kontrola za účelem víry a náboženské nauky. Tehdy si experimentální pozitivismus a mystická intuice neodporovaly, nýbrž závodili spolu o objev a vzájemné posvěcení pravdy. Poznámka. Je ostatně pravda, že experimentální pozitivismus hierofantů znal ještě jiná kritéria než pozitivní věda našich současných učenců a dovedl rozšířit své výzkumné pole. Konec poznámky. Naši současníci si stěží dovedou představit, jaké pásky bezprostředního spojení dovedli napjat antičtí kněží mezi oběma břehy života, mezi rubem a lícem kosmogonické substance. A jaké hierarchické styky, přísné a nepopiratelné, udržovali s dušemi již zbavenými tělesných pout. Obcování s antichtonickým nebem nebo dokonce se sluneční tvrzí oslavených duší je zapovězeno těm lidem, jejichž osobnost, omezena na nižší pasionální pásma a instinktivní psychy, musí důsledkem toho při smrti zaniknout, jak jsme již výše pověděli. Ale jsou lidé, kteří ovládají své tělo z dost velké výše, takže se mohou udržet s plným vědomím a aktivitou ve spirituálním pásmu své bytosti. Tito mohou navázat styk s dušemi, jež vítězně přestály smrt. To byl učený a hieratický základ slavného kultu předků, kdežto náboženství Manů v Římě bylo již jeho pouhým pokaženým zbytkem, pouhou téměř mechanickou vzpomínkou a dnešní anarchický spiritualismus je dokonce jeho ubohým padělkem a směšnou karikaturou. Avšak již v oněch dávných dobách, kdy vysoká a božská magie byla ještě duší kněžstva, adepti Koetie v postranních temnotách parodovali thaurgy svatyně. Čím jasněji a čistěji září světlo, tím temnější a určitější stín vrhají předměty, které osvětluje svými paprsky. Vyšeče z posvátného okršku mění se okultní pravdy téměř vždycky v ponižující pověry. A vznešené obřady se zvrzhají v podvratné, dvojsmyslné a mnohdy i ohyzné praktiky. A jestliže i v moderním katolicismu, z něhož je ezoterismus vyloučen, nebylo možno přes všeobecnou znalost tajemství pozorovat tutéž pověrečnou materializaci, je to jen důsledek lidské nedokonalosti a, dodali bychom, jediná vada ezoterické metody. Charakteristickým znakem náboženských forem takto překroucených následkem jejich odrazu do méně čistého prostředí je to, že jsou neobyčejně skarikovány. Vysoká psychurgie se omezovala na to, že světila bolest příbuzných a přátel, aby ve prospěch zemřelého užila tohoto příspěvku nervové síly, která je pro něj tak užitečná. Čarodějství však chce učinit více. Adepti černé magie, chtějíce zdvojnásobit výron dynamismu, přišli na myšlenku připojit k morálnímu hoři fyzickou bolest a k slzám přimísit krev. Přikazovali příbuzným, aby oplakávajíce mrtvé zbodali ranami celé své tělo.
Surová praktika, kterou potom někteří kněží přijali za svou a která se stala v Malé Asii dost obvyklou v Mojžíšových dobách, neboť Mojžíš ji musel ve svém zákoně výslovně zavrhnout. Neučiníte bodnutí pro duši zemřelou na svém těle, stigmatizovaná znamení, tetování, neučiníte na sobě. Já, Jehoach. Ostervaldova Bible ve shodě se všemi ezoterickými překlady vykládá tento verš takto. Neučiníte bodnutí na svém těle pro mrtvého a nevyrijete znamení na sobě. Já jsem věčný. Pan S. Kahen, autor dobrého doslovného překladu Bible, překládá ono slovo, které Ostervald přeložil slovem mrtvý a které jsme my pokládali za nutné přeložit slovem duše, neboť to je v pravdě ezoterický smysl slůvka nefeš. Avšak i kdybychom připustili smysl ověřený překladateli, naše téze by tím neutrpěla. Pan Kahen píše v poznámce, že východní národy, pa i Římané, měli ve zvyku podat se při pohřbech příbuzných na různých místech těla. Tento zvyk, dodává, dosud trvá u Arabů. V Jeremiášovi vidíme, že tento zákaz byl u Židů špatně zachováván. Viz Jeremiáš, kapitola 16, verš 6. Poznámka. Hierogramem Nepheš rozumí Mojžíš téměř vždy duši v její trojí povaze a v souhrnu jejich výkonů. Kabalisté však rozumí tímto slovem zvláště astrální tělo a plastickou schopnost, která je mu substraktem. Zkrátka fluidický život duše na rozdíl od života pasionálního. Ruach a života spirituálního Nešamach. Na tento smysl je třeba poukázat při stanovisku, které zaujímáme. Konec poznámky. Tetování či stigmata, která Leviticus také zapovídá, jsou magicky čímsi více než pouhým bodnutím. Symbolizují totiž evokaci neviditelných a sankcionují pakt s těmito mocnostmi nezrušitelným zápisem evokačního hieroglyfu na samém evokátorově těle. Ne bez důvodu zakazoval Mojžíš tyto nesprávné rity, které prospívají mnohem více larvám než kterékoliv jiné třídě neviditelných. Podobné scény astrálního opojení a astrální divokosti jsou nejen škodlivé účastníkům, neboť rozmnožují v jejich prostředí cizopasné larvy a přitahují bludné lemury, skýtajíce jim krvavý kvas. Nýbrž tyto praktiky lze pokládat přímo za záhubné i pro duši v očistci, neboť k ní přitéká proud orgiackého fluidu nasycený zločinnými, slepými a brutálními larvami. Vykonávat krvavé obřady nad otevřeným hrobem znamená zvádět duši, dosud vězící v poutech mrtvoli k tomu, aby tato pouta nepřetrhávala. Znamená to podávat jí ohavnou číši vampirismu. V předcházejícím dílu jsme se zabývali otázkou upírů, takže se nemusíme šířit o mrzkostech tohoto pohrobního hříchu, který je naštěstí dost řídký, ačkoliv vykazuje několik náležitě ověřených případů. Zvláště v minulém století rozezvučela otázka vampirismu vznesená s velkým hlukem a různě řešená trojí ozvěnou Evropy – učenou, filozofickou a náboženskou. Avšak tato vražedná strašidla byla známa ve všech dobách pod jménem vlkodlaci, striky, gholové a lamaje. Tyto poslednější názvy se dávají jednou krvavým strašidlům a jindy opět o něm obludám s lidskou tváří, které hladovící a zároveň chlípné znesvěcují hroby a slaví tu jako spolustolovníci červů a havranů, šílené agapy hniloby a němé orgie smrti. Tato dvojí zvrhlost, která i dnes, jak známo, není bez příkladů, náleží spíše do mentální patologie než do okultismu ve vlastním smyslu. Nebudeme se u ní zastavovat. Také vampirismus, opravdová pohrobní choroba, dědičná a mnohdy i epidemická, by vlastně náležel do medicíny, spadá však v první řadě do mágovy kompetence. Ostatně věda je obyčejně popírá a uchyluje se, chtějíc vysvětlit tato fakta, ověřená jen očitými svědky k nekonečně komplikované rekonstrukci vzájemných halucinací a současných delírií. Vražedné strašidlo se zajisté zjevuje svým obětem v astrálním těle, poněvadž vniká do příbytků při zavřených dveřích a oknech a náhle mizí tak, jak se objevilo. Zabíjí při druhé nebo třetí návštěvě, mnohdy i při jediné všechny živé bytosti, které napadlo.
vyčerpává je odnímajícím jejich vitalitu jakýmsi fluidickým sáním. Bylo by zbytečné, abychom se dovolávali analogie srovnávající tento případ s dynamo spirituálními tajemstvími, kterých jsme se dotkli v kapitole 12, jakož i s hádankou z likantropie, k níž přistoupíme v kapitole 14 nadepsané magie transmutací. Poznámky k předcházejícímu textu. Pausanias již cituje Demirville na ustavení gréckého zákona, které nařizovalo spálit mrtvoly, které vycházejí ze svých hrobů, aby se vraceli do svých rodin a prorazit jim hlavu hřebem. Staří tedy nejen, že vampirismus znali, nýbrž praktikovali proti němu již také prostředky, které pak byly užívány v Řecku, na Moravě, v Polsku, v Uhrách, aby bylo zamezeno řádění této metly. Často nazývají okultisté upírem v širším smyslu fluidické cizopasné bytosti, které jsou stálejší než vlastní larvy a žijí na útraty individua, které je ochotno je živit. V tomto smyslu jsme mluvili v kapitole 11 o žravých upírech. Konec poznámek. Upír se také odvážně pouští do domácích zvířat. Z lidí napadá ty, s nimiž žil ve společné domácnosti, zejména příbuzné. Jistá tradice, které lze ostatně odporovat, tvrdí, že bytosti usmrcené polibkem upíra se stávají také upíry. Mrtvola často nejeví žádné známky násilí. Nicméně uvádějí se také případy, kde upír způsobil poranění na krku oběti a hned se napil její krve. Doktor Calmail píše: mezi upíry, kterým dal hrabě de Cabrera z roku 1728 useknout hlavu, byl také muž zemřelý před více než 30 lety, který třikrát strašil ve svém vlastním domě v hodinu spánku a sál krev v prvním případě z krku svého bratra, v druhém případě z krku jednoho ze svých synů a ve třetím z krku jednoho čeledína. Všichni tři byli okamžitě mrtvi. Třetího upíra dal spálit. Tento upír byl více než 16 let pochován v zemi a vysál krev a způsobil smrt svých dvou synů. Tato fakta jsou spolehlivá, zjištěná četnými protokoly a listinami. Co shodného lze pozorovat při exhumaci mrtvol osob podezřelých z vampirismu, jsme podrobně pověděli v prvním dílu Hada Geneze. Okultní odůvodnění těchto anormálních fenoménů čtenář zajisté již tuší. Jak nepřekvapuje, že R.P. Calmet, který netušil kabalistickou teorii o astrálním těle, žasne nad zachovalostí a vegetativním životem těchto náležitě pohřbených mrtvol. Praví doslovně: hlavní nesnáz, která mne zaráží, nespočívá v tom, že nemohu vysvětlit, jak vycházejí ze svých hrobů, nýbrž v tom, jak se tam vracejí. Vždyť se přece nezdá, že by odstranili hlínu a pak ji opět uvedli do původního stavu. Jak to, že se zdá, že jsou oděni svým šatem, že chodí, přicházejí, jedí? Je-li tomu tak, proč se vracejí do svých hrobů? Proč nezůstanou mezi živými? Proč sají krev svých příbuzných? Proč znepokojují a obtěžují osoby, které jim mají být drahé a které jim neublížily? Je-li to vše pouhým výmyslem těch, kteří jsou jimi zužováni, odkud to, že se upíři nalézají ve svých hrobech bez poruchy, plní krve, pružní a ohební, že mají zablácené nohy druhý den potom, co běhali a děsili lidi ze sousedství, a že nic takového nepozorujeme na ostatních mrtvolách pochovaných na stejném hřbitově? Odkud to, že již nestraší a neznepokojují, když byli spáleni nebo naraženi na kůl? Je to opět jen imaginace živých a jejich předsudky, které je uspokojují, když tyto exekuce byly vykonány? Odkud to, že tyto steny se tak často neopakují v našich zemích, že se nelze vzdát těchto předsudků a že denní zkušenost, místo aby je zničila, je spíše rozmnožuje a posiluje? Je vidět, že co se týká reality těchto fenoménů, shoduje se onen učený benediktín, který žil před více než 100 lety, s teoriemi takových učenců, jako je doktor Calmail, kteří spatřují ve vampirických bytostech pouze oběti chorobné imaginace. Nauka, kterou jsme nastínili dříve, chrám satanův, řeší většinu nesnází, jichž se děsí logika dobrého otce.
Záhrubní vražedník není mrtvolou, kterou načas galvanizovala obludná žízeň po lidské krvi a která se pak vrací do hrobu, aby vystřízlivěla z toho krvavého kvasu jako opilec ze svého vína. Nikoli, toto strašidlo je anticipovaným elementálem duší zemřelého, která těkajíc ve svém siderálním těle okolo svých pozůstatků nechce přetrhnout ono fluidické pupeční pouto, vážící je k mrtvole, jejíž vegetativní vitalitu udržuje a zadržuje molekulární rozklad výjimečným jevem hyperfyzického vyživování. Ale aby mohla být živena smrt, je třeba vyčerpat a zničit život. Nehmatatelný zločinec se vloudí mezi živé a děsí je, aby se zmocnil vitálního fluidu exteriorizovaného následkem hrůzy. Tento fluid pak sděluje mrtvole, na níž je vázána jeho existence. Představte si chobotnici, která číhá v podmorské jeskyni, vystrkujíc ven svých 8 chapadel vyzbrojených sosáky. Tak i vražedná mrtvola je v hrobě, kdežto vzdušná strašidla bloudí kolem. Hle, tajemství vampirické bloudivosti v celé její ohavné nečistotě. Intuice lidu to odedávna tušila, proto bylo zvykem v Řecku i jinde zarážet na hrobě upírů meče hrotem vzhůru, když jim dříve byla uťata hlava nebo srdce probodeno oštěpem. Snad nějaký mák odhalil činnost této praktiky. Je známo, že kovové hroty mají moc ničit fantomy, protože rozptylují každý fluidický zhluk. Sají a rozkládají živoucí elektřinu anormálně nahromaděnou. Meče na hrobě upírů tedy slouží k tomu, aby přetnuli ono pouto, které váže k mrtvole bloudivou bytost zemřelého strženou již do hekatiny propasti. Zde v těchto vnitřních temnotách, o nichž mluví písmo, povede duše pravděpodobně dále svůj bídný život v podobě elementára zbloudivšího z cesty světla a bude očekávat okamžik, kdy se stane legionářem stínu zvrhlým démonem. Gilles Lermina ve svém životním elixíru úchvatně zdramatizoval hypotézu o anticipovaném upíru. Představte si starce, který přes svůj vysoký věk nalezl tajemství ustavičného udržování nervových zásob tím, že si stále asimiluje síly vyrobené jinými organismy. Od dětí, které jsou v periodě svého růstu nezbytně opatřeny přebytečnou životní mízou, si neblahý hrdina tohoto románu vypůjčuje fluid nesmrtelného mládí. Ačkoliv je Lerminovo vypravování pouhou smyšlenkou, přece se jeho hypotéza opírá o zvláštní, velmi důkladnou teorii, jejíž vyjádření si zde vypůjčíme. Upírovo vyznání zní: slyšte mne, v člověku jsou tři různé periody. Perioda vyzařování, od dětství až k nejzazším mezím jinožství. Druhá perioda spotřebování, která sahá až do konce mužného věku. A pak třetí perioda přeměny, totiž stáří, které končí smrtí. Z živého organismu, zvláště z člověka, který je až dosud jeho nejúplnějším projevem, uchází v této první periodě hojný přebytek vitality. Dítě absorbuje více vitálního fluidu, než spotřebuje, a tedy z celé jeho bytosti vyzařuje přebytečná síla. V druhé periodě spotřebuje tolik, kolik absorbuje, to je rovnováha sil. Ve stáří je tato rovnováha porušena, rezorpce je menší než spotřeba, vitální výdej větší než příjem a odtud slabost a z ní smrt. Nyní, za nynějšího stavu vědy, se vám zdá být nemožné, že by člověk, stařec, mohl zlomit tyto přírodní zákony a zvláštními praktikami krást například dítěti tyto nadbytečné vitální výrony, ba dokonce jakousi endosmózou přitáhnout k sobě celý fluid, jehož vnější část by sloužila k jeho bezprostřední potřebě? A přece je to pravda. Ano, já jsem vrahem, neboť 40 let provádím jakožto nový Iason ustavičné zmlazování sebe. Ano, já zabíjel děti, avšak nikoli tak, jak by se ignoranti mohli domnívat, nýbrž přitahování vitálního fluidu, který hojně prchá z jejich organismu. Ach, kdybyste měli odvahu zůstat pouze při tom, avšak přiznávám se vám, není tak hlubokého, tak přitažlivého a šíleně šťastného opojení jako toto. Když do vychladlých údů vniká tento teplý a uživující fluid, když se napájení dokonává vnikáním do pórů a rozléváním se do všech orgánů, je to neslýchaná rozkoš,
úplná, absolutní. Je to pocit vzkříšení, kdyby totiž mrtvola mohla znovu ožít. Stále jsem si říkal, zastav se přece, a celá má bytost stále pokračovala v pití těchto fluidů. A já zabíjel, já vraždil. Nenechává je žízeň přes všechny výčitky ani jedenkrát neukojenou. Prsty a obzvláště pohledem se provádí toto přitahování, jež způsobuje u oběti pocit odevzdání se, pocit nikoliv bolestivý, nýbrž rozkošně opojivý. Mluvil stále ten bídný stařec a v jeho hlase, v jeho gestu, v jeho pohledu bylo cosi jako rozkoš spazmatu. To je anticipovaný vampirismus, opravdu praktický, který udržuje život a nikoli smrt. Několik čarodějů si sdělilo toto tajemství, jak o tom svědčí tradice úmyslně přioděná nejapnou a fantastickou formou, kterou sebral Kohausen, autor Lerminou citovaný. V hypotéze, která byla v životním elixíru vylíčena, není nic, co by zaráželo ducha, leda, že by byla hnána do krajnosti, a nikdo se nebude divit, řekneme-li, že to, co černý mák může páchat v tomto oboru okultního magnetismu, se neomezuje na tyto praktiky. Ale vraťme se ke smrti a nesmrtelnosti. V tuto chvíli velebí se kult předků, jehož obřady odpovídaly ezoterně nejhlubším arkánům svatyně, jsme se opomenuli zabývat problémem právě tak slavným jako složitým, totiž nekromancí. Jen nepřímo jsme se již dotkli této otázky z mnohé stránky a vyhradili jsme si podat teprve zde zcela střízlivě její projev. Neočekávejte, že budeme vypočítávat evokační obřady a prostředky, kterých se ještě dnes užívá, nebo kterých bylo užíváno v dobách dřívějších. Uvedli jsme již jistý jejich počet a popsali jsme některé z nich v tomto díle. Co se týká ostatního, stačí to, a klíč černé magie nemůže být rituálem. My vysvětlujeme, ale nepředepisujeme. Co je nekromancie, kam vedou její praktiky? Obyčejně bývá definována jako umění vyvolávat mrtvé. Při této záhadné formuli je možné veliké nedorozumění. Mrtví, co tím vlastně rozumíme? Viděli jsme, že psychická bytost, odloživši svůj organismus, se rozpadá více méně rychle. Jakožto elementár v sobě shrnuje všechny principy, které přežily její tělo. Avšak po přechodném pobytu v propasti Hekaty skutečná duše, sídlo pravé osobnosti, odhazuje nečistou přítěž nepravé osobnosti a odchází do Antichtony, čili spirituální země, k otcům své rasy. Odtud zůstává v atmosféře planety jen stín, čili odstraněný astrální obal, který propadává po nenáhlé a postupné zkáze. Neboť fosforeskující přízrak nižší vitality, který se nevzdaluje od tělesné mrtvoly, se již rozpadl spolu s ní. V čem tedy záleží onen mrtvý, kterého se nekromantické umění ho nosí evokovat? Odpovídá antichtonická duše na evokaci? Téměř nikdy. Může se elementár manifestovat? Někdy. Může se zjevit stín, reaguje-li se na něho? Zřídka. Bytosti, které se objevují při obyčejných nekromantických pokusech, jsou lidské rase naprosto cizí. Nebylo tomu tak vždy. Poměry se změnily. Jistá výjimka platí ohledně nekromancie obvyklé u kněží starého světa, kterou by bylo možno nazvat ortodoxní nekromancí, neboť se zakládala na hierarchické gnózi záhrobních etap a byla interující částí vědecké a náboženské syntézy, která snoubila zemi s nebem. Nazvali jsme ji kultem předků. Poznámka k předcházejícímu textu. Univerzální lék činil v rukou Paracelsa a Rosekruciánů pravé zázraky a Cagliostro měl, smíme-li věřit úctyhodným svědectvím, elixír života, který vracel starcům bujarost a svěžest mládí. Základem tohoto elixíru bylo malmaské víno, destilát semene jistých zvířat a šťávy z určitých bylin. Recept máme, je však pochopitelné, proč jej musíme skrývat. Konec poznámky. Unitářských náboženstvích pojila zářnou antichtonu se zemí zkoušek a objektivity páskou ustavičně napjatou od líce k rubu kosmogenické podstaty.
Tehdy byly styky pravidelné a snadné a nebyly navazovány jenom výjimečně a úsilím několika izolovaných iniciativ. Když evokovaný předek neprojevil svou skutečnou přítomnost, mohl alespoň dát zprostředkujícímu sympatickému řetězu ukázat svou slávu ve vypůjčené podobě, jako je například astrální obraz jím vitalizovaný a vždy poslušný jeho vzdálené vůle. Udržely se takové teurgické styky do našich dnů u východních národů, kteří tak jako Indové a Číňané zbožně uchovali tradici starověkého svazku a dosud praktikují kult předků se zbožnou úzkostlivostí? Nemůžeme to říci. V těchto končinách Asie se udržuje živý ezoterismus, dogmatu i kultu ve stínu adaptačních bratrstev a není pochybností, že řetěz interkosmického spojení je dosud v činnosti pro tyto zasvěcence. Je však nesnadné věřit, do jaké míry u rodinných krbů, kde původně stál evokační oltář předků, porušili pokažení a zvyk účinnost jejich kultu. Zde alespoň, i když bylo uvolněno toto taumaturgické pouto, nebylo přece jen přetrženo. Mrtvá litera je jako popel, který pokrývá řežavé uhlí a zakrývá je, aniž by je uhasil. Hrst dříví a závan větru stačí, aby byl vzkříšen a osvobozen živý plamen a vyšlehl. Právě tak se to má i s náboženstvím ezoterní podstaty. Nevýjímajíc ani ta, která úplně zapadla v materializaci symbolů. Pod jejich korou dřímá duch, kterého toto nahromadění mrtvé litery nemohlo udusit. Všude, kde oficiální kněžstvo posvěcuje kult zemřelých, tam třeba evokační a zázračná síla degenerovaných obřadů již zmizela. Společenství lásky mezi živými a mrtvými zůstalo prozřetelně zabezpečeno. A kdyby se nedostávalo náboženského posvěcení, přece jen by nebyla zcela zničena veškerá solidarita. Zůstaly by kolektivní bytosti, tyto lidské syntézy, které shrnujíce ve své jednotě pozemské i nebeské duše, byly by posledním pojítkem mezi nebem a zemí. Avšak mezi těmito nucenými, temnými a skrytými styky a o němi zjevnými, zářnými a svobodnými styky, které vysoká magie unitářských kněžstev dovedla navázat mezi tímto a oním světem, se jeví týž kontrast jako mezi nevědomým a vědomým, instinktem a inteligencí. Evokační taumaturgie starověkých chrámů se ostatně neomezovala na transfiguraci nekromantického umění pod rouškou obřadu předků. Prozíravost jejich mágů předbíhala i samu inkarnaci duší. Oni zaklínali a veleli mluvit i o něm neviditelným, kteří v hlubině limbu očekávali příští existenci ještě před pozemským životem, tak jako se také po tomto životě dotazovali osvobozených duší a nutili je, aby dali odpověď ze samého středu nebes, do nichž se dostali. Takto zrození a smrt střídavě prozrazovali těmto privilegovaným lidského vědění arkána budoucnosti i minulosti. Na obou koncích života, v zdánlivém chaosu, který hraničí s hmotnými světy, dovedli tito mudrcové rozpoznat a zachytit onen řetěz, o němž mluví Homéros, řetěz účinků a příčin. Jestliže nás čtenář pozorně sledoval až na práh obou bran zrození a smrti, poznal zajisté v symbolické podobě nespoutaného přílivu a odlivu dva opačně analogické proudy duší, fyzického plození a spirituální emancipace. Jaký to pouřlivý vír! A připojíme-li dále k tomuto obrazu ještě onu velikou řeku, která podobna hadu Uroborovi obtéká planetu, a spojujíc stínový kužel Herebu se zářnou cestou Junahu, valí ve svých polotemných, polozářných vlnách čekatele zrození a opozdilce nesmrtelnosti. Nemáme před sebou schéma samého chaosu? Nicméně tento chaos je jen zdánlivý a mohl-li by jen někdo na okamžik být v omylu v této věci, pak jsme velmi špatně vyjádřili svou myšlenku. V tomto spletitém pohybu funguje skutečně podivuhodný dynamismus, řízený nezlomnými a přesnými zákony. Toto ideální divadlo připouští dvojí hledisko. Pozorováno zdola v nespořádaném zevnějšku skutečné přírody vyvolává obraz Malmströmu, víru vznikajícího ze dvou proudů, avšak pohlíženo zhora, z hlediska prozřetelnostní a přírodu upravující harmonie, připomíná emblematickou vidinu Betelu.
Jákob spatřil ve snách obrovský žebřík, po němž vlevo i vpravo se vstupovali a vystupovali Hospodinovi andělé. Tak se jeví v duchu ony vznešené pravdy, o nichž rozjímala, které praktikovala a do jisté míry i řídila kněžstva integrálního ezoterismu tehdy, když ještě vládla jednota ve své trojí afirmaci – intuitivní, experimentální a dogmatické. Antagonismus, tento hlodající červ, ještě nevnikl do krásného plodu poznání. Duše skrytá pod různými vnějšími symboly vyjadřovala své vnitřní, nepomíjející, nezměnitelné světlo. Syntéza byla hotova, jednota královala. Je pochopitelné, že takové harmonie podporovaly možnost spojení jedné pláně s druhou, zvláště spojení antichtony se zemí a obráceně. Nedivme se, že kult předků v těchto dobách, které znamenají jeho rozkvět a jeho štěstí, se ukázal být bohatší na teurgii než dnešek, aby z kameně v materializaci svých dogmat a v úpadku svých rytů se změnil k nepoznání. Integrální ezoterismus připouštěl díla, po nichž zůstala jenom vzpomínka v archivech degenerovaného kněžstva. Byl čas, kdy ruce velekněží rozdíleli zázraky, jichž se zakrátko bude dostávat jen odvážným iniciativám výjimečného adeptátu nebo svatému úsilí samotářské mnišské víry. Kněží nejenom obětovali, oni též operovali. Že s vítěznými, ano i reintegrovanými dušemi byl tehdy hierarchicky udržován styk, který byl i kněžsky garantován, že často poselství napomínající znamení, augurské hlasy, ano i zjevení předků přinášely pozemským sirotkům známky otecké záhrodní péče, zajatcům zajištění osvobození, k smrti předurčeným potvrzení nesmrtelnosti, je zcela nepochybné. Avšak co bylo pravidlem pro věky harmonie a hierarchické syntézy, není pravidlem pro doby duševní anarchie a antagonismu. Od pádu jednoty a, abychom mluvili po kabalisticku, po příchodu nečisté dvojce, nejsou již takové východy otevřeny k použití. Brány zrození a smrti, které se ochotně otevíraly výjimečným stykům mezi oběma světy, nekonají již ani svou obyčejnou povinnost s takovou pravidelností jako dříve. Alespoň normální funkce inkarnace a pohrobního exodu procházejí mrtvým bodem, neprovádějí se již bez jistých zmatků. Zakusili zpětného působení oné pohromy. Kdyby se někdo tázal, proč se nám zdá, že je třeba tyto perturbace pokládat za následek roztržení vědecké a náboženské jednoty zde na zemi, bylo by snadné odpovědět. Postačí poukázat na to, že důsledkem tohoto roztržení byl také zánik oněch ženských svatyní, v nichž zasvěcenky poznávaly umění strhnout roušku z tváře lásky a rozkazem vědomé vůle a s pomocí prozřetelnosti korigovat onu osudnou volbu, kterou konají duše hledající rodiče přiměřené jejich temperamentu. Bylo výsadou matek volat do života duše jimi vyvolené. Co se pak týče smrti, pohrobní psychurgie zabezpečovala vystěhovalce před nebezpečím cesty. Co zbylo z těch účinných rytů původního náboženství moudrosti? Již od dávných dob nemá lidstvo ani tušení o nerozlučných tajemstvích lásky, zrození a smrti. Je tedy nutno dát stranou tyto antické zázraky kultu předků. Jeho thaumaturgická nádhera již náleží minulosti. Nyní náležejí praktiky nekromancie do černé magie. Dejme tomu, že operatér koná, jako například ithacký král, krvavé oběti nebo že postupuje pomocí média po způsobu současných spiritistů. Pak evokace mrtvých se zdá být dílem temnot. Ba i podnik onoho mága, který znaje tajemství, snaží se v naprosté poctivosti svého srdce kalvanizovat ceremoniál zaniklého kultu, je pokusem ne-li podezřelým, tedy jistě alespoň odvážným. Vyslovili jsme ostatně o této věci svoje mínění, bylo by zbytečné se k tomu vracet. Avšak neberouce zřetel na oslavené duše, které obyčejně nebývají poslušně zaklínání nekromanta, přehlédněme stručně ony bytosti, které bývají činy při různých manifestacích.
Rozumí se samo sebou, že předem vylučujeme čistě subjektivní halucinace, jejichž spolehlivým kritériem, které je ostatně nebezpečné používat, je zkoušení kovovými hroty. Jsou-li tyto fenomény objektivně skutečné, vystupují v nich v 9/10 případů larvy utvářené podle kadlubu lidské myšlenky nebo mystifikující elementálové nebo konečně astrální obrazy, které přitahuje a uvádí do pohybu vědomá nebo nevědomá vůle. Provádí-li se evokace v magnetické sféře kolektivní bytosti, mohou se zjevit všichni lemurové, kteří se evokují v její pohyblivé duši, nebo kteří se tísní v obvodu sympatického řetězu, jeho vůdčím egregorem je tato bytost. Může se také stát, ovšem zřídka, že elementárové stínového kužele, čili zlí démoni nižší astrální oblasti, se učiní viditelnými, projeví svou původní osobnost a vlastní vůli. Avšak ať již evokovány odpověděli slovu touhy nebo lidské vůle, či se lživě ohlásili v podobě nějaké jiné duše vzdorující zaklínání, vždy se vydává zaklínač nebo médium v největší nebezpečí. Jsou se nekonečně žádosti by objektivizace, přidrží se tyto druhy neviditelných oné osoby, která je na neštěstí přitáhla do své atmosféry. Stále se vrací k onomu medijnímu nebo krvavému zdroji, z něhož se jedenkrát napili, a jestliže se tato studna krve nebo fluida zdá vyčerpána, nebudou se zdráhat ji znovu otevřít. V jistých výjimečných případech se mohou i živé duše, vystoupivše v astrálním těle, zhustit v nimbu materializačního média. Konečně stín zemřelého, zmírající astrální slupka je schopen se projevit. Je se dočasně ovlivňován vůlí zaklínače, živen psychickou silou média, dynamizován touhou a láskou přítomných osob stejně smýšlejících, objeví se jako slabý odlesk osoby, jejímž siderálním obalem kdysi byl. Co se týče elektrovitálního fantomu, fosforescence neurčitě připomínající obrysy člověka, ukazuje se nahodile v sousedství hrobu první dny po pohřbení tělesné schránky, nemůže se však od něho vzdálit. Tento přízrak je ostatně naprosto neschopen projevit sebemenší odlesk intelektu nebo paměti, ba i instinktu. Je to mrtvé seskupení molekul, jež vydává matnou záři. Konečně je možné za neobyčejně vzácných okolností, že i některá nebeská duše, mající dočasné poslání, které buď sama na sebe vzala nebo přijala, si vyvolí médium, s jehož osobou zůstává spojena po dobu své manifestace. Avšak toto mystérium nemá nic společného s nekromancí. Čtenáři snad očekávali, že v této kapitole naleznou komentáře k problému metempsychózy, který byl tak slavný v mystických faktech starověku. Ale připustíte, že tato arkána náleží výhradně do naší třetí sedmice. Orfické a pythagorejské učení o putování duší, tak jak jsme je vyložili, bylo základem okultního vyučování ve všech svatyních starého světa. Zkoumejte mytologické emblémy národů a poznáte univerzálnost této nauky přes četné fabulace, které jí byly závojem. Na počátku křesťanské éry se toto dogma dostalo spolu s gnozí do vnitřního ezoterismu nového náboženství. Na neštěstí nerozvážlivé odhalení gnosticismu, jeho učené rozmíšky a skandální spiritualistické orgie způsobily, že byl proklet a zavržen v celku i ve všech svých podobách, ač se slušelo, aby byl proveden jen soudný výběr v bohatém pokladu nesourodých prvků. Jaký skvostný plášť mohla mít církev pro své hierofanty z této tak vzácné látky pohanských mystérií? Gnostikové to věděli. Jejich první chybou bylo, že směšovali eklektický synkretismus s unitářskou syntézou. Jejich druhým bludem bylo, že rozmnožili symbolické tvary pravdy a na újmu velikého shromáždění otevřeli množství malých kapliček. Třetí chybou bylo, byl to světský hřích, že v předsíni chrámu rozhlašovali to, co mělo zůstat tajné v iniciačních podzemních svatyně. Gnostikové byli odsouzeni, museli být odsouzeni. Avšak s plevelem zavrhla římská církev i čisté obilí. Pod záminkou očištění se katolicismus ochudil, ba můžeme říci, přivedl se na mizinu.
ale až udeří hodina prozřetelnosti, ať církev zkoumá ducha svých vulgarizovaných dogmat a její ezoterismus jí bude opět vrácen. Zásoba spirituálního bohatství, kterého se vzdala, existuje stále zasypána ve zříceninách mrtvé literatury. Kéž přijde, o kéž přijde onen nesmrtelný papež, který vykopal tento poklad. Kacířstva prvních století spočívala pouze ve víceméně šťastných, víceméně vhodných adaptacích starého obnoveného okultismu. Za příklad nám poslouží znamenitá nauka velikého křesťanského mága, jehož bludy jsme oželeli, velebíce pouze jeho vědu a cnosti. Zároveň se vrátíme ke svému předmětu. Učený hereziarcha Manes či Manicheus, odchovanec v nejtajnějších chrámových tradicích. Zdá se nám být velikým zjevitelem v otázce kosmické plavby duší. Jeho přísný a mocný génius zahalil tato vysoká arkána do symbolismu, který je nezapomenutelný ve své jednoduché a grandiózní podivnosti. V této jejich formě jim vtiskl nezrušitelnou pečeť. Protivníkům tohoto hierofanta, kteří všechna jeho dogmata bez rozdílu umíněně brali do slova, nebylo nesnadné vyvodit z nich přemrštěnost jako pozitivní poznatek. Ale ezoterik, který je studuje jako symboly, se bude podivovat jejich jasné hloubce, neboť jsou velmi vědecká a velmi krásná. Tak představuje Manes zodiakální cyklus v podobě nesmírného kola, na jehož obvodu je zavěšeno 12 nádob naplněných živoucími dušemi. Tak, jak se kolo otáčí, vyprazňuje se jedna nádoba po druhé. Takto duše probíhají univerzální cyklus. To je stroj spásy. Nejlepším nápisem na tento pantakl by byl výrok Jeana Reynauda: vzpomínám si, že jsem dlouho chodil vesmírem. Bez poznámek pokračujeme ve výkladu Manových emblémů. Jeho současníci, zvláště Archelaus a svatý Epifanius, je vykládali nemotorně a dokonce vnesli jakýsi zmatek do jeho zcela přirozených důsledků, ale na tom nezáleží. Podstatný souhrn manichejského symbolismu, pokud běží o otázku, která nás zajímá, je asi tento. Silou Krista, který je typem a syntézou lidstva, se obrozují ony duše, které se poskvrnily průběhem svého pobytu v těle. Kristus je láska, Kristus je moudrost, moudrost Kristova se soustřeďuje v luně a jeho síla, čili láska, ve slunci. Tyto dvě větší hvězdy jsou lodi plující bezmezným éterem. Luna je naplněna jemnou a průhlednou vodou. Ze slunce vyzařuje častý oheň. Jsou to jakoby dvě lázně, v nichž duše odkládají své pozemské poskvrny jednu za druhou. Nejprve přebývají v luně, aby zde byly mundifikovány vodou, hidor, unda, mundus, a moudrostí, či gnozí pravdy. Pak ve slunci, kde budou purifikovány ohněm, pír, purus, a láskou, podstatnou silou Krista. Měsíční loď, loďka Isidina, přijímá všechny duše, které přilétají ze země. Ponenáhlu se naplňuje jejich éterickou podstatou. Když je naplněna dušemi, vypouští je luna do slunce, pak se znovu naplňuje a znovu vylévá tuto drahocenou tekutinu. Plnost jejího kotouče je znamením, že je přeplněna putujícími dušemi. Když pak slunce přijalo její dodávku, tu luna ve své první čtvrti ukazuje jenom profil egyptské loďky, tenký stříbrný srpek. Tak je napsán v systému měsíčních fází hieroglyf její prozřetelnostní funkce. Slunce je rájem našeho planetárního systému. Je však stav oslavné duše v nebeském městě posledním cílem adamické evoluce? Chyba lávky. Ze slunce, učí Manes, budou duše přeneseny do dokonalého ovzduší nebo do sloupu světla a slávy, jimž není nic jiného než mléčná dráha. Toto bydliště, původní vlast duší, je jejich ztraceným a opět nalezeným nebem. To je nauka snu Scipionova. Není tu snad výslovně řečeno, že duše, částečky mléčné dráhy, do ní budou jednou navráceny?
To byl ostatně obraz všeobecně přijatý v chrámech starověku, jenž měl naznačovat konečné osudy člověka v lůně znovu dosažené jednoty. Sen Scipionův shrnuje pouze souhlasné poznatky v této příčině. Dost nápadnou a význačnou analogii je třeba vytknout mezi těmito naukami hlásanými v Římě a naukami galských filozofů, které jejich římští kolegové tak rádi pokládali za barbary. Podle systému druidických bardů se dostávají lidské duše, očištěné postupným stěhováním, konečně do mléčné dráhy, kterou tito mystagogové nazývají Kvionovým městem, městem člověka archetypu. Je to Mojžíšův Adamach, nebeská vlast jednoty ve své symbolické lokalizaci. Ačkoliv nám nepřísluší pouštět se již v tomto díle do mystérií nekonečné reintegrace, o níž budeme mluvit ve třetím díle, přáli jsme si zachytit zde jedním škrtnutím pera ezoterní nauku svatyní o této věci. Tuto nauku jsme opřeli o identitu symbolů, které ji vyjadřují, neboť tutéž odpověď obdržíme, ať jdeme do Perzie a tážeme se Manesa, křesťanského Zoroastrova a Pythagorova dědice, či do hlubin galských vozdů a nasloucháme vzdálenému hlasu druidů, těchto nadšených vykladačů starého génia západu. Konec kapitoly o 13. tarotovém klíči Smrt.